No, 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 no. Oh shit. To nečekal, že si dáš manuál. Tam najel na to. Tak, pojď. Ha, to bylo koplat jako kráva. Už to neskáču. Ty vole, to rozjezdky. Necítím se vůbec komfortně. Jako... to je těžký. Thank you.
Ach jo! Jo! Dobrý! Ty vole, tak to bylo horší, než jsem čekal, ty vole. Jo? No tak se to nevytočí. Nevytočil jsi to. Spadl jsi nebo co? Jo, to jsem. Step-up, ne, vole? Ty vole. To je. Nevím. Hej, nemusíš to přepálit, to je jedno. Nahoru se dostaneš vždycky. Pojď za mnou. Hele, step-up si však nechám moc pro něco na zítra. Hej, vole, pojď za mnou, ti říkám. Pojď se dávka, pěkný. Pojď za mnou, věř mi. Úplně v klidu, nepřemýšlej nad tím. Tak já tě asi kouknu, jak jedeš a uvidím. Vole, pojď za mnou, ať máš stejnou rychlost. Tak jo, dobrý. Super, tak se mi to líbí. Tak pojď. Jako čekal jsem, že mi to pošle na přední kolo spíš teda. Ale dvakrát mě to poslalo. Teďka už to tolik. Odsaď by to šlo. Tak
jsem úplně zapomněl, že máš u sebe telefon.